cítím závist, závist, a dělá mi to dobře. Ale hovno. Ty vole, asi jo, ptali se mě, jestli mě to baví, asi jo. Ptali se mě, jestli se mi daří, koukni na ty davy. Když už chceš zastavit, tak s tou brzdou se nauč dávat i spojku, aby ti to nechcíplo tak jako teďka. Ono to chcíplo? Ano. Prostě klasická ženská brzda, brzda, plyn. Myslím, že je špatný patře. Úplně špatně. Jsme ve trojce.